Strana 49, cvičení 6. Přečtěte si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak se pustíme do úlohy A. Jolanka má 87 korun a Magda má o 10 korun méně. Erik má více korun než Magda, ale méně než Jolanka kolik korun nejméně a nejvíce může mít Erik. To vypadá zajímavě, tak si vezmeme takhle. Linky, úloha A a teďka takový mini zápis. J jako Jolanka, 87. M jako Magda, O, 10. Méně než ta Jolanka. A potom tady máme Erika. Erik má více korun než Magda, ale méně než to. No a neznáme, ty se píší vždycky meň, malým písmenem, takže E má více než Magda. A kolik má Magda? O 10 méně než Jolanka, to znamená 87 minus 10, a má méně než Jolanka a to je 87. Takže to tady dopočítáme, tohle je 77, je menší než E a to je menší než 87. A tadle kolik? Nejméně a nejvíce. Takže nejméně. 77 není tady rovná se, takže to musí být o jednu větší. Takže 78 je to nejmenší číslo. A nemůže to být 87, protože tady není rovná se, ale je to menší. Takže 86. Tak, a já se podívám na to. 78, 86, ano. Tak něco mezi tím, nebo tahle ta čísla a další čísla, která leží mezi, mohou být řešením. Tak a co to Bčko? No tak to Bčko, to zkuste sami. Přerušte si video. Tak si přečteme tobe. Strýčkovi je 40 let, teta je o 4 roky mladší než strýc, maminka je mladší než strýc, ale starší než teta. Kolik roků může být mamince? Tak, podíváme se i hned na řešení. Takže strýček, teta. Takže 40 je větší než x a větší než 36, takže za x můžeme dosadit, aby to bylo pravdivé. Čísla 37, 38, 39, takže mamince může být 38, 39, 37, 38 nebo 39 roku. Tak to byly slovní úlohy. Já si myslím, že tyhle byste dali i samostatně.